Dawaj dziecku, Martuszku, drałuszka ci po kumarzy. Nie może spać, a odpoczywa. A co ty, moje milá, co děláš? Sestřičce Marfušce pletu punčošky. Pleteš, pleteš. Sama jste mi to přece poručila. Plech jsem ti poručila, ale ťukat jehlice mi o sebe jsem ti neporučila. Probudíš drahouška Marfušku. Což pak je za zdí slyšet? Jak by nebylo. To jen ty špindilo se celý den trmácíš a pak tvrdě spíš. Zatímco Marfuška hřbet neohýbala a teď jí může zbudit, když hrášek na zem spadne. A co ještě? Buď opatrný. Dobrá. A nezapomeň na mě. Dobrá. Vždycky pomáhej slabším. Dobrá. A starším ustupuj. Dobrá. Ivane, já. Ty? Ano, já. A nejsi ty, dědečku, čaroděj? No, tak trošičku čaruju, ale je mi tu smutno. Smutno? Pojď, zahrajem si spolu nahoněnou. Ha, s tebou nahoněnou. Haha, co myslíš? Vždyť tě hned chytnu. Chytneš? Chytnu. Tak dobrá, když mě chytneš, daruji ti pevný luk a hbité střely. Platí? Platí. Ivane, chyť si mě, chyť si mě. Před bukem, za bukem, nikdo nesmí stát, jinak nebudu hrát. Ivane, Ivane, chyť si mě. Ivane. Ivane, Ivane, chyť si mě. Ivane, Ivo, stačí. Vyhráváš. Ty chlapí, Ivane,
že jsi přiznal svou porážku. Dám ti to, co jsem ti slíbil. To jsou kouzla. To jsou kouzla, panečku. Odpust, já to jinak ani nedovedu. Ty jsi, dědečku, opravdu čaroděj. Ivane. No co ještě? Vrať se. No a proč? Na to hlavní jsi zapomněl. No nač jsem ještě zapomněl? Zapomněl se starému člověku poděkovat. A k zemi se mu ukloní. A nerad se klaním hned. To potom bolí hřbet. Ivane. Ať se ti hned klaní, ať k zemi. Nuž, dobrá Ivane, má být po tvém. Medvěd se mi pokloní až k zemi, ale ty přitom ohneš svůj hřbet. Zametlat! Jej!
Tak ty moje jahu. Ty bo. Złota. Jako princesa. Vážně. Princezna. A co ty dá? Ty jsi královna. Já ve dne spím. Ha! Kouzlík pod půlnocí kránu. Kouzlík ráno. Otevírám pekla bránu. Pekla bránu. Ve svém kotli lekvar vaří. Každé dobro lehce zmařím. Kdo se ti jde, neodejde živ. Papa jaka pešna, Papa pešna. Možná je trošku falešná, Falešná. Kalouce na kuzínosce, vyplávám si na garnosce, tak si zůvám, kleč harluji. Hop, hop, hej, jdeme vypršit ty! Kalouce na kuzínosce, vyplávám si na garnosce, tak si zůvám, kleč harluji. To mě ale... Lupa v kříži.